za malý okamžik začínáme závody běžeckého lyžování zrakově postižených a je to neuvěřitelně motivující, je to úžasný. Peťo, ty jsi olympionička, běžkyně na lyžích, ale i trasérka, můžeš mi vysvětlit, co to je? Tak jim pomáháme v tom, aby zvládli tu celou trať. Takže navigujeme, kde je stopa, jakou nohou tam mají do toho najet, kde je zatáčka, kde mají odšlápnout, jestli je to do kopce nebo z kopce. To je tak jako ve zkratce. A tady je i několik kategorií. To odstupňovaný podle toho, jak to postižení je velký. Fungujeme tak, že to je všechno na bázi řeči. Prostě musíme se domlouvat, není to o ničem jiném. Tyhle děti si to víc užívají. Je to pro ně tím, jak je to tady poprvé na té dětské olympiádě, tak pro ně je to opravdu velká věc. Přesně jak říkáš, že to tady poprvé, tak myslíš si, že by se to mělo dále rozšiřovat? No, myslím si, že jo, bylo by to super, protože ono je i za mě je dobře, když se zapojují mezi ty normální děti.